Projekt Arctus byl schopen generovat astronomické množství energie. Doktor Rodney McKay spekuloval, že pouze 50% maximálního výkonu má výkonu rovnající se tuctu modulů nulového bodu. Na rozdíl od ZPM, které získává energii nulového bodu z uměle vytvořené oblasti subprostoru, byl Arctus pokusem získat energii nulového bodu z našeho vlastního vesmíru. Řečeno slovy doktora Radka Zelenky, díky tomu by mohl být stejně mocný jako rozsah samotného vesmíru. Projekt byl popisován jako poslední velký objev antiků v galaxii Pegas. Jádrem projektu Arctus je malá bílá koule se 6 hroty uvnitř velkého prostoru. Oblast je obklopena silným zadržovacím polem, ze kterého Arctus získává energii nulového bodu. Tým Atlantis později proces revidoval, aby se pokusil extrahovat energii nulového bodu z alternativní reality prostřednictvím hmotného mostu, což by vyřešilo problém s exotickými částicemi. Předsunutá základna Doranda zahrnovala silnou zbraň schopnou snadno zničit Vrejský úl. Na rozdíl od mnoha jiných zbraní, protože je přímo připojená ke zdroji energie, může nepřetržitě střílet energetické střely a tak snadno zničit lodě. Asgardský štít vydrží alespoň omezený počet zásahů ze zbraně. Zbraň ochránila Dorandu před útokem Vrejtů a zničila celou flotilu lodí. Práce na Arctusu začaly na planetě Doranda, když Antikové byli již 100 let ve válce s Frejty. Arctus byl původně určen k pohonu zbraní dorandského lidu. Vědci, kteří na projektu pracovali, neměli pocit, že by byl připraven k testování v bitevních podmínkách, ale neměli na výběr a Arctus selhal. Získání energie nulového bodu z oblasti vesmíru náhodně a drasticky změnilo fyzikální zákony v této oblasti. To mělo za následek nepřetržité vytváření a ničení exotických částic v containmentovém poli. Protože byly vytvořeny v oblasti s radikálně odlišnými fyzikálními zákony, jejich chování nebylo možné v tomto prostoru a čase předvídat. A pole s nimi reagovalo a nemohlo je náležitě zadržet, když pole začalo selhávat a dostali se skrz jako tvrdá radiace. Během původního testu zbraně Dorandu fungovaly jako vypouštěcí ventil ve snaze zabránit katastrofickému přetížení. Spotřebovávat přebytečnou energii náhodnou střelbou do vesmíru. Antikové pracující na Arctusu sotva stihli zbraň vypnout, ale bylo příliš pozdě. Zničila vše na povrchu planety a vrejtskou flotilu na oběžné dráze. Díky automatickému systému úpravy pole, který Antikové měli, skončilo přetížení samo od sebe masivním uvolněním tvrdé radiace, která výzkumníky okamžitě zabila. Expedice Atlantis objevila v městské databázi adresu hvězdné brány Dorandy. Po objevu základny Doranda, která je na planetě stále neporušená, se doktor Rodney McKay a tým vědců pokusili dokončit práci Antiků, aniž by věděli o problému zadržování částic. Při jejich prvním zapnutí došlo k přetížení a pole se asymetricky posunulo směrem k řídící přístupové chodbě, což zabilo doktora Collinse, který se pokoušel ručně upravit pole. Navzdory protestům doktorky Elizabeth Weirové a dalších vědců bylo McKayovi dovoleno pokusit se o poslední zapnutí Arctusu, o což se pokusil ruční úpravou pole, aby kompenzovalo částice. Jeho pokus se nezdařil a výsledkem bylo další přetížení, které bylo podstatně katastrofálnější než předchozí dvě. Zbraň se aktivovala a začala střílet na náhodné cíle, aby se zabránilo katastrofickému přetížení. Díky zásahu Daedala se McKayovi a podplukovníku Johnu Shepardovi podařilo uniknout, ale pro Arctus bylo příliš pozdě. Protože McKay deaktivoval monitorovací systém pole a pole upravoval ručně, nezbylo nic, co by ho po úniku automaticky vypnulo. Zdroj energie se přetížil a způsobil mohutnou explozi, která zničila samotný Arctus. Zatímco se Weirová hádala s Rodneym, že zničil 3/4 sluneční soustavy, McKay ve své klasické pompézní přesnosti namítl, že ve skutečnosti šlo o 5/6. Většina lidí však McKayovo selhání jednoduše označilo jako zničení celé sluneční soustavy. Tak toto bylo video o celém projektu Arctus. Jinak díky moc, že jste se na toto video podívali. Pokud se vám líbilo, dejte like, odběr, k sdílení a pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. A nebo podpořte nezávislou produkci na Patreonu.
Toť vše z mé strany, díky za vaši pozornost ještě jednou, uvidíme se u dalších videí, lore videí nebo na nějakém livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už. Speciální poděkování patronům na Patreonu, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.